Dobrý večer. Do Česka se dostává studený vzduch od severozápadu. Nejvíc sněhu napadlo v Krkonoších do rána kolem 10 cm a sněžilo i přes den. Teploty byly na horách kolem minus 4 stupňů Celsia, jinak bylo většinou lehce nad nulou. Příliv studeného vzduchu bude pokračovat i dál. Led zůstává na stojatých vodách rybníku a lyžuje se třeba i na technickém sněhu v Brně. Podmínky budou i dál skvělé, mrazy vydrží a navíc bude sněžit. Zítra může na horách napadnout i kolem 20 cm, v úterý pak dalších 10. Mimo hory to bude maximálně kolem 5 cm. A dál bude foukat zítra nejvíc z celého týdne. Hlavně na horách, na severu. Nárazy větru budou kolem 90 km/h. Mimo hory budou nárazy až 70 km/h. Během týdne vítr trochu zeslábne. Nárazy budou kolem 70 km/h. V nezměněné podobě zůstává v platnosti výstraha kvůli sněhovým jazykům a na horách se dál budou tvořit závěje. A to až do úterního poledne. Ve středu může sněžení přecházet i do mrznoucího deště, proto se může místy tvořit ledovka. Ve čtvrtek večer pak náledí a zmrazky. No a jak to bude s teplotami? Do středy budou podobné, kolem nuly. A právě ve středu večer se bude oteplovat. Ve čtvrtek bude zřejmě nejteplej. Se rychle teploty znovu vrátí k nule. A tak by to mělo vydržet i příští týden, nebo ten přes příští týden. Nejstudenější pořád vychází středeční ráno. Při vyjasnění na sněhu by mělo být kolem minus 10 stupňů. Sněhu na horách tedy bude celý týden přibývat. V součtu do víkendu to vypadá, že nejvíc napadne v Krkonoších i přes 50 cm a vydatně bude sněžit třeba taky ve francouzských Alpách. Tam napadne skoro metr. Slunečno bylo dnes v předvečer zahájení Světového ekonomického fóra v Davosu. Minima klesla k minus 10 stupňům Celsia a i příští týden tam budou minimální teploty třeba v úterý kolem minus 15 stupňů. Mrazivé počasí pokračuje i na severu Severní Ameriky, jak ve Spojených státech, tak v Kanadě. Při sněhových bouřích doprovázených silným větrem napadlo kolem 30 cm sněhu. Násilný vítr a vydatné sněžení zasáhlo i oblast postiženou novoročním zemětřesením v Japonsku. Napadlo kolem 30 cm sněhu a vítr přesahoval v nárazech rychlost i 100 km/h. No a teď už pojďme na snímky ze sociálních sítí i na to, jak jste zachytili ten dnešní den vy. Pokud jde o sněhové vločky, ty se objevovaly vcelku pravidelně během odpoledne, na mnoha místech po ránu, pak jsme registrovali i mrznoucí mlhu. No a pojďme i na konkrétní obrázky, které ukáží to, jak se vyskytovaly, respektive kde se objevovaly během dnešního dne srážky, slabé sněhové přehánky napříč celým Českem, nejintenzivnější pak byly na severních pohraničních horách. Od severozápadu se k nám dostává studený vzduch, je vlhký, proto se vyskytují ty zmiňované sněhové přehánky. V noci i zítra přes den na severních pohraničních horách se může jednat i o trvalejší sněžení. Pořád budeme ležet v okrajovém proudění tlakové níže, která zůstává nad jižní Skandinávií, no a kolem té se k nám právě bude dostávat ten chladný vzduch. Sami vidíte, že ty fialové odstíny barev se objevují nejenom v Krkonoších, Jizerských horách, Jeseníkách, ale třeba taky na Šumavě. To jsou lokality, kde by se s větší pravděpodobností než jinde měly vyskytovat sněhové přehánky. V noci je čekáme tedy hlavně na severu, severovýchodě a teploty minus 1, minus 5 při vyjasnění na sněhu až minus 9 stupňů Celsia. Hlavně tam, kde se utiší vítr. Zítřejší maxima kolem nuly, na horách kolem minus 4, četné sněhové přehánky hlavně v horských oblastech na severu. Úterý, středa v podstatě podobné počasí s tím, že ve středu po ránu bude míň oblačnosti, přes den jí bude přibývat, pak se ve čtvrtek přechodně oteplí, maxima se výjimečně mohou dostat i k 8 stupňům Celsia. Pozor na ledovku, případně náledí a zmrazky, no a pak znovu teploty půjdou dolů a příští víkend by mělo být relativně slunečno s maximy kolem podmrazu. Teď události.